Takže vás tu vítám ráda a já vám ukážu ze stojky most znovu. A to se opět začínat. Sledujte. A já vás to chci naučit, takže sledujte. Tyhle jsem to přijde. Ale ještě jednou. Abych se viděl. Teď řeknu nohy jakože úplně k sobě, ale ne tak, aby se si je zlomil. No, takže já už to mám, to máte a ještě vám ukážu. To jsem dostala. Pohodná krabička. Tak. Co ještě mohu ukázat? Já ukážu mě. Povětšinou se prýlí. Vypadám hrozně. Kolikátýho je? Je toho 31. Jo? Jo, 31. Jo, 1. února. Tady konec. Co máme? Ne. Jak vadí zprávy. Co? Ne, já jsem se přihlásila na Facebook, ne na Facebook, ale prostě na YouTube. Já tam nahrávám videa. Jakože třeba tam dělám ze stojky most, to pro vás a tak. Teď se mi to nepovedlo. Now daddy.